Pro mě na fotografii je nejdůležitější, abych já na tom obraze dostal, co mám v mysli nebo v hlavě. Takže já potřebuju najít toho modela, kterýho mám v mysli, najít lokace a mít to správné světlo. Moje druhá kampaň pro Blažka byla jiná tím, že byla jiná atmosféra, jiná lokace. Fotili jsme podzim zima, takže byla zima. Ale zase ten tým byl superový, protože byl stejný. Holandsko bylo superový, já nikdy nebyl předtím v Holandsku. Nejvíc v Holandsku mě utkvěla lokace na pláži u moře, protože byla strašná zima, foukalo jak na konci světa, ale možná pro ně už to bylo jaro. Když já začínal fotit a dělali jsme barevné fotky, tak vždy ty lidi, kteří už pracovali dlouho v profesi, furt říkali, že je důležité, aby tam nebylo víc než 3 barvy na fotce. A ono tady to ladilo tím, že vždy, když vemeš ten oblek, tak komunikuje s tou barvou té lokace. A myslím, že to je důležité, protože pak z toho vznikne takový hezký celé. Já moc nejsem technický člověk, takže já fotím na to, co klient řekne. Hodně, nejenom ve fotce, ale ve všech oborech, jo, že se ztrácejí emoce. A já pořád fotím stejně. To je jedno, jestli to je na film nebo na digitál. Správný fotograf by měl mít vlastnosti, jaké mám já. To je správný fotograf. Víc není.